Jste w porządku? Je wam dobrze? Záchranná služba Praha. Dobrý den. Je tady nějaký muž a je mu špatně. A kde jste? Já nevím, jak se ta ulice jmenuje, ale je to Praha 17. Vidíte nějakou lampu? Jo. Na lampě je číslo, tak mi ho řekněte. Šest, jedna, čtyři, tři, pět, čtyři. Dobře, děkuju. A co se stalo? Nevím, leží, ale nemůže mluvit. Dýchá? Ano. Je zraněný? Ne, asi ne. Je opilý? Moment. Pil jste alkohol? Ne, nepil, ale nemůže mluvit. Tak posíláme sanitku, prosím, počkejte na místě.